Tak to je dobrý debílek. Jo, ty vole, to jsem dobře, kámo! Zdár, vítám tě u dalšího videa. Dneska si zahrajeme hororovou hru na téma Scooby-Doo. Scooby-Doo-Bidoo, kámo. Kdo si pamatuje na Scooby-Doo? Já jsem to strašně dlouhou dobu neviděl. Jak ten film, tak kreslený seriál, který dával dřív. Každopádně budu velice rád za tvůj palec nahoru. V popise videa máš odkaz na merch, takže pokud chceš, tak kupuj, dej mi zdarma follow na Instagram, odběr a zvoneček, pokud se ti bude chtít a chceš nadále sledovat moji tvorbu. Každopádně, pokud si zapomněl dát ten like, tak ho prosím dej. Jenom pokud se ti tady to video bude líbit, ale ono se ti líbit bude. A pokud se ti líbit nebude, tak ho tam stejně dej. OK, my teda jdeme na to, já dám ještě options, nastavím si to na trošku horší detaily, protože můj komp stojí za hovno. Děkuji, sponzoři, dejte mi počítač. Dáme play, hele, OK, máme tady nějaký dva chaptery, takže dáme si chapter 1 a to je Save Scooby-Doo. OK, Scooby-Doo missing, sračky, kdo chce, si to může přečíst, asi Scooby-Doo prostě zmizel, to je ten pes, kdo by nevěděl. OK. Dobrý, OK, co to tady máme? To jsou ty? To jsou ty Scooby Snacks, nebo jak se to jmenuje? Je to ono. To jsou takový ty kostičky, takový ty krekry, který žral ten kriplík. Hele, můžeme jít třeba do auta? Znova opět? Nemůžeme. Hele, máme nějaký inventář. Tahle hra vypadá velice propracovaně. Podle mě je to úplně od stejných tvůrců, jako byli dřív, když jsme točili ty hororovky na téma SpongeBob. Takhle se můžu pokrčit. Find Scooby-Doo. Díky, kámo, že jsi mi dal tento super úkol. A co je tohleto, kámo, tady? Za to. Za magii, kámo, čekuj, tady prostě vodní kať, vole, se objevují pixely. Zde máme strom, pokácený, kámo, nebude tady někde třeba Shrek. Dobrý, hele, jdeme, zatím nic se neděje, zatím to není vůbec strašidelný. Mě zajímá, co to je za sračky, vidíš to? Ty pixely, jak tam prostě jen tak mizej, co to je? Kámo, tam je normálně creeper z Minecraftu, ty vole. Já jsem nechtěl hrát Minecraft. Dead zone. Aha, dead end, tak nic, jsem kretén. Dobrý, tak jdeme teda zpátky a půjdeme sem do Co to bylo za sračku? Kurva. Dobrý den, děje se tu něco? Tam něco chodilo, ty vole. Tamhle to chodí, vidíš to? Kámo, tam chodí nějaká ta, nějaká věc. Hele, kam půjdem? Půjdem dovnitř. Co to tady máme, jo, to je ono. Dobrý den, co se tady děje? Máme kladivo. Like I need to find, jo, musím najít nějakou páčku nebo něco. Kámo, vůbec nechápu. To je nějaká adventura, ty vole, já jsem čekal, že tu budu hrát na pohodu, víš co, chill. Co to je? Kámo, co to je? Kámo, já jsem zmatenej, kdyby tady nehrála ta hudba, tak si myslím, že se děje něco špatného. OK, co mám teda dělat? Hele, tady něco je v tom lese. Tamhle nějaký zmrdeček, vůbec nevím, co to je, ale za debílka. A hele, zde kladivo, můžu použít. Ne, já musím najít dveře, teda dveře. Klíč. Podle mě to nebude, kamarád! Kámo, zdrháme. Kámo, ten týpek běhá docela pomalu. OK, tak neběhá možná až tak pomalu. Kámo, jsem u svýho auta. Co teď mám jako dělat? Hej, já možná vím, proč tady jsou tady ty sračky. Aby jsme si mysleli, že je tady ten debil, který tady chodí. To je svině zasraná, skurvená, vole. Co se pokadil málem? Kámo, to je tráva nebo bodláky, nebo co to je za hovno? Co je? Kámo, proč mi nejde? Kámo, proč mi nejde flashlight? Kámo, tak ty kraviny, které tady běhají, tak jsou na flashlight. Možná. Nachází se zde něco. Že nenachází. A co tady bliká? Nějaká diskotéka tady? Budeme dělat diskotrisko? Zase se mi to zaslo, kámo, já nevím, co mám dělat. Vy, který jste to viděli u nějakého zahraničního youtubera, určitě už víte, jak se to hraje, ale jenže že já jsem to u nikoho neviděl. Já jsem pouze šel na stránku, kde hledám hororovky a tam na mě vybavlo, že Scooby-Doo, where are you? A já, do piče? Ty vypadá fajně. To vemu, to stáhnu, natočím, tady je nějaká jeskyně. Hele, to kladivo bychom tady mohli nějak využít. Kámo, tady jsem nebyl. Kámo, co? Kámo, já furt něco musím hledat. Kámo, čum? Tam něco září, vole. Tak to jsem ve... Ty svině zasraná. Zase mě to vystrašilo, kurva, co to tam je? Lodička potopená, tamhle měsíc, který vypadá jak pingpongový míček. Využiju na toto kladivo, nebo ne? Kámo, co? Seber tu kokotinu. A utíkej, kámo, za mnou je nějaký debílek. Zasni se. Kámo, co to je, co to je? Kámo, zdrhej. Tam, jak jsme viděli tu kravinu, jak jsem říkal, no chápeš, tam jak byly prostě ty pičoviny. Na to použiju ty nůžky. Hej, kámo, ono jich je tady víc. To si děláš prd, co to je? Co to je, kámo? Co to je? Mám klíč! Hej, kámo, to je v hajzlu, tady jsou prostě týpci, že jo? Co to je? Co tady? Co jsem udělal, kámo? Já to tady rozstřihnul, ale nevím na co. Kámo, na co jsem to tady rozstřihnul? Jdi do prdele, ty debílku, co za mnou běžíš furt jako kretén. Hej, dle mýho názoru nás nemůže ani dohonit, oni jsou pomalí ty kreténi. Pokud to neposeru nebo mě nějak nevobklíčej,
najdu ten barák, kde máme... Počkej, tady můžu použít hammer. Ne? Ne, nemůžu. Super, pecka. Top. Skrč se, ty kreténe. Kámo, tam jak jsou ty dřeva. Neříkej mi, vole, že tam nemůžu použít kladivo. Tady se to dá využít. OK, tak jsem to teda použil. A jdeme si podívat, jestli tady něco není. Protože mám nůžky, mám klíč a mám kladivo, který už jsem použil teda. Kámo, já to tady obešel jenom dokola. Čím jsem si pomohl? Ničím, vole. Hele, ta hudba a celkově to téma té hry z toho jakoby už nedělá hororovku. Super, ale teďkon... Ty vole. Ale teďkon bych rád našel tu budovu, kam jsem mohl strčit klíč. Nic jiného, klíč. Tak. Otevřeme dveře. Hele, tady máme něco napsaného. Kdo chce, si to může přečíst. Super, a já jsem to otvíral jenom kvůli tady tomu. Já potřebuju nějaký ten lever, nějakou tu páčku nebo něco takového, pokud se nemýlím, pokud nejsem úplně debil. Musím najít tu páčku někde, vole. Tak já teda jdu dolů. Hele, půjdu tam tím směrem, půjdu rovně a zkusím najít další budovu, kde můžu strčit svůj klíč. To nevypadá jako něco, co k něčemu bude. Záchytnej bod. A hele, že by nějaká další budova se tady nacházela. Jo, tady už jsme byli, ale co to je za křoví tohle? Můžu tam schovat? What? WTF? Super, ale co teďkon, kámo, tady? Kámo, ale kde mám najít páčku nějakou, víš co? Jako z prdele si mám vyšťourat, vole, nebo co? Kámo, já tady nejsem, běžte do píče třeba. Kámo, něco tady musím udělat, neříkej mi, že ne. Kámo, něco tady musí jít udělat. Tak jsem ve slepé ulici takzvaně. Kámo, řekni mi proč. Proč jsem tady to měl jakoby ušmiknout, když tady nic není, kámo, nikdo. Jako jsem trochu vynervovaný z toho, že tady není nic, vůbec nic, vole. Chodím tady jako kretén, můžu tady schovat do toho? Nemůžu. Tak to je dobrý debílek. Jo, ty vole, jak to jsem dobře, kámo! Tak teďkon jsem to dobře dojebal. Biri papara papa. Tady je budova, kámo. Počkáme, až půjde rozsvítit, protože já tam ve tmě nepůjdu, vole, na to nejsem odvážný tolik. Dobrý, jdeme dovnitř. A! Nazdárek! Máme tady páčku, dobrý den. OK, zatáhneme za páku. A co jsem otevřel teďkon? Lakeside Building. To je ta budova blízko té řeky, nebo toho, ty, no chápeš, tam toho jezera, nebo co to je za mrtku. Takže jdeme tam, počkej, kudy jsem sem vešel? Tudy. Jdeme tímto směrem, tam podlezeme ty vchody, kraviny, sračky a vlezeme do té budovy, kde se to otevřelo. Mě zajímá, jak ten týpek, za kterýho hrajeme, ví, že se to otevřelo zrovna tam. WTF? Kámo, proč utíkaj? A tady je to, kde by se to mělo otevřít. Hele, tamhle jde debílek, počkej. Já tě oběhnu. A vběhnu dovnitř a úplně to prostě dám jak pán. Čekuji, otevřelo se to. Kámo, jdem dovnitř. Co tady bude? Kámo, a jdem hledat. Jdem hledat poklady, jdem hledat Scooby-Doo. Dobrý den, bude tady něco. Tady třeba vůbec nic není, ale. WTF? Kámo, vysvětlí mi někdo, co se tady kurva děje. Proč tady nic není? Ale jakože vůbec nic. Jsem docela znechucen. Kámo, proč tady prostě nic není? Ale, co pak jsme to tady našli? Tady jsem ještě nebyl. Nebyl, nebo byl? Ne, nebyl, kámo, co to je? Kámo! To je Scooby! Kámo! My jsme ho našli. A já nemůžu, můžu běhat, dobrý. Kámo, my jsme ho našli a teďkon ho mám, kámo, donést k tomu autu. Jo, počkej, on ten Scooby mohl být úplně kdekoliv na té mapě. Já si myslím, že to má nějaký daný příběh do prdele. A ne, že ho tady budu muset hledat random úplně. Stůj, Scooby! Jde tady týpeček. O kurva. Zdrhej, Scooby. Dělej, Scooby, rychle utíkej, Scooby, utíkej, honí nás kripl nějakej, vole, zelenej. Utíkáme. Pojď, Scooby! Já jsem to dal, cože? Čaues? You escaped, jakože escaped, jakože čau. OK, kluci a holky. Docela jsem se tady s tím sral dlouho, protože jsem nechápal, o čem to je, čekal jsem, že to má nějakou dějovou linii a že to prostě bude mít nějaký řád, možná to nějaký řád měl, jenom jsem ho jakože nenašel. Jako ono stačilo, kdybych si vzal nůžky a běžel na to konkrétní místo. No nic, kluci a holky, pokud byste chtěli i tady ten part, tenhle ten druhej, tak mi tady u toho videa mrdněte like, když tady bude, já nevím, prostě hezký počet lajků, tak to natočím, když ne, tak to možná natočím taky, protože chci mít nějaké video,
jakože v záloze, tak to natočím, chápeš, ale dej mi ten like, protože mám rád lajky. Každopádně, ještě jednou, pokud se ti tady to video líbilo, zanech tady like, v popise videa máš odkaz na merch, takže kupuj, pokud chceš. Dej mi follow na Instagram, dej tady odběr, nech tady zvoneček, já se na tebe budu těšit dalšího super skvělýho videa a zatím zdar.